Tak, já se to podívám v rychlosti na ten Reddit. Jdeme rozdat nějaký suby. Týdenní dávka cringe, přesně tak. Kámo, tady jsou stejně samý hovn. A, toto je můj první fan art, doufám, že se bude líbit. Co to kurv je? Děláš si ze mě fucking legraci. Tohle je první mím. První fucking mím, ty Jesus fucking Christ. Pojďme dál. Psych, tu máte reklamu mačky. A neskipuj, nebo tě zabiju. V Robloxu. Roblox, it's Roblox. Píp. Správný hráč svůj počítač miluje a vzal by ho třeba na cestu kolem světa. Procestoval by s ním Čínu, Japonsko, Austrálii, USA, Kanadu, Holandsko a zastavil by se i na Oktoberfestu. Počkat, to už přeháníme. Vraťme se zpět domů. Kam vezmeš počítač od Alienware, ty? Co to kurva se je? To mám tu tak dobrou kameru, že všechny tyhle ty moje face jsou tak dobře vidět? Skvělá práce. Třetí fanart tentokrát na papíře, enjoy. Oh shit. Tohle to je Piccolo z Dragon Ballu. Akorát jako já, jo. Tohle to je kámo třeba velmi famózní. To se mi moc líbí, jo. To se mi fakt moc líbí. Dobrá práce. To je Jujutsu Kaisen. Dobře, tak pošlete předlohu. Sukuna to je. Moment. Jo. Damn, what is that, bro? Moc pěkná práce, čověče. A máme tady samé kvalitní lidi, to jsem teda překvapený doma z tohohle. Good fucking job. Když máš studio za 400 000 a už během prvního týdne ti začne padat peněz ze stropu. Tady zase nějaký týpek, který úplně to vezme a okamžitě posílá Robovi, ty p***e. Ježiši. Tohle to je fakt skvělý, ty jo. Ona mi nespadla z toho stropu do prd. Já jsem tu pěnu přines, protože mám pěnu vedle v pokoji. Jenom jako na ukázku, jo. Ach jo. A tohle je třeba fakt dobrý, jako zrovna, no. Když je v názvu streamu napsáno spoiler se rovná perma, těch pár plevů, to mi nezastaví, protože neumím číst. True and real. True and real. Neuvěřitelný, děje se to úplně fucking pořád, tohleto, jako jo. POV, když si koukáš na Cloudovou reakci. What the fuck, to znamená nejmožný. To už je možná jako zbytečně hodně tohleto. Dobrá práce. Tea time. Kámo, tohleto je úplně přesný. Jakože, já jsem fakt nadšený, že doslova poslední dva týdny se jediná věc, která se na českém Twitchi řeší, je moje studio. Prostě doslova se neřeší nic jinýho. Skvělý, za mě jakoby perfektní. Budu to normálně dělat asi častěji tohleto, jako jo. Kostičky, people happy. Okay, je to tam moc pěkné, čověče. Počkej, moment. Čem to je dělaný tohle? Nějaký Lego editor, jim je to jasný, jo. Cloudovi diváci, 0,01 vteřiny poté, co Cloud zapne Hades. A přesně kvůli tomu to jako hraju off stream. Doslova na Hadesovi mám za poslední 3 dny třeba 14 hodin. Jakoby respektuju to, že to asi je nudná to koukat, ale kámo, ta hra je tak famózní. Prostě přímá úměra toho, že čím horší hra, tím víc diváků, tak platí. A mám pocit, že nejlepší příklad tohoto je My Summer Car, jako jo. Tohle to je fakt dobrý, ty vole. Chtěl jsem pro Clouda vytvořit hru, ale neumím programovat, tak jsem se rozhodl, že udělám Isaaca v žalud verzi. Možná, že tím docílím toho, že se zahraje Isaaca na streamu. Udělal jsem narychlo Lidl trailer. OK. Tě, holy shit, dobře. To je Sparta. Really? Ježiš, kámo. Dobře, no. Prohrál jsem, ty vole. Cože? Madmong.gg do Czech Cloud. Potřebuju kešan do vole. Drobnej salout. Petře. Počkej, to si děláš prdel, kámo, to není možný, ne? To jistě. Ty vole. Petře. No jistě. Petře. Really? Ne! Ne! Peťo! No jistě. Kámo, ty se děláš prdel ze mě. Jakože, kámo,
doslova mi řekni, kolik potřebuješ peněz na to, aby jsi to dokončil. A normálně mi jenom pošli PayPal, jo. Ty krávo, tohle to tam bylo úplně famózní. Slibuju, že pokud to ten týpek dokončí, tak si Isaaca zahraju na streamu. Tím jako nemám vůbec žádný problém, teda. Ale teda ty kráso, to je hustý. To je hustý. To je hustý. Jakože, jak já bož vám to asi moc neřekne. Jo, ale já mám na Isaacovi přes 300 hodin. A tohle to je prostě úplně fucking perfektní. Jakože úplně fucking perfektní, ty vole. Strašně pěkný mod, čověče. A nejsiš to náhodou krásná malá věc. Čekla zasleduju akorát děti. Ale ne, je retardovaný. Here we go again, ty vole, to už tady taky dlouho nebylo tohleto. Pak mi dál, ty vole. Polygon Vector Art našeho oblíbeného streamera. To je čoče pěkný koudo, ty vole, to se docela povedlo. Fanart TV soutěži a mají se markára z minulýho týdne, kterého se nevšiml. Fanart kávovaru není účastky do soutěže, aby dostal dorozumění. Ježiš, kámo, normálně, my máme teďko soutěž o Alienware počítač, který vypadá jak kávovar. A doslova fucking všichni do té soutěže posílají screenshoty s tím, že to je kávovar. Já mám, nevím jak, já, jakoby, ale dokážete si představit, jak to budeme potom reportovat tomu Alienwareu. Jak já jim kurva vysvětlím, že to je mým prostě, rozumíte mi? Já nevím, jak to jako kurva udělá prostě tohle, jo, to je jakoby fakt věc, jo. Tak. Ježiš, kámo, to je skvělý. Já nechápu, co se stalo, že najednou můj Reddit začal být zábavnej, ty vole. Dobrá práce. Pleštěrka. Dobře, beru to zpátky. Je to pořád odpad. Můj Reddit je pořád odpad. Učil jsem ve Photoshopu a zkusil jsem udělat fanart Czech Knight, co se vám bude líbit. Máš moje logo na tom armoru, to je pěkné, čověče. That's a nice, ty vole. Good job, brácho, to jsou moc hezký arty tohleto. To se mi líbí. Kdy chceš suba zdarma, ale Klaus skipne Reddit. Se můžeš koupit za $5, bráško. $5 a month! $5. Jenom $5, kámo. Video, kde Cloud půl hodiny mluví o pramecích, má reklamu na kánoje. To je to jakoby hodně silná kontextová reklama tohleto, jo. To jsem jako neočekával. Žaludvíp, dobrý. A tady bych to, kámo, asi uzavřel, ty vole. Přátelé, velmi silný týden. Velmi silný týden. Jak se vám to líbilo? První místo. Naprosto famózní módu Isaaca. Zaslouží se to zlatý award. Gratuluju. Číslo 2. Tohleto je tak strašně dobrý, že to, kámo, nemůžu normálně tyhle pustit, jo. Číslo 3. Je tady toho hodně. Tak dáme vybrat chatu, jo. Jednička je fan art, dvojka bude tohleto, trojka bude mím na Hadese. Takže tady Sukuna Art vyhrává. Dobrá práce. Překvapujete mě, chate. Prosím, přidejte se na náš Reddit. Potřebujeme víc věcí. A tohle to byl docela fabulózní týden. Tohle mě fakt bavilo.